Ahoj lidi, tady Luky. Rád vás vidím. Tak jsem se zrovna dneska přišel na to, že se ze mě stává celebrita. Já teda všem hejtrům dneska musím říct, že se ze mě stává celebrita. Trošku lokální, ale to je jedno. Víte, co je nejkrásnější, když vás lidi začnou poznávat? Někdy to je takový, že nevíte, co říct, ale mě třeba v těch Klatovech zarazili 3 lidi. Jeden klučina na vozíku, kterýho jsem motivoval trošku tím svým povídáním o té nemoci. Pak mě začali poznat lidi z hejtřiště. Víte, ono je docela příjemný, když vás lidi poznají. To, že hejtři vám píšou, že struškaná, ale nedělej. Ne, neudělám to. I když mám určitý počet odběratelů, který zase není tak velký, tak mám vysoký počet sledovatelů. A já to pro ty lidi dělám, protože YouTube je pro mě moje zábava a chci těm lidem dát trošku poselství a trošku si s nima povídat o životě, jaký já prožívám, jaký já mám den. A pro ty, co mají problém s tím mým kanálem, tak se na to nekoukejte. To vás někdo nutí, to vysílají v Guantanamu jako mučící videa, nebo já nevím. Prostě tak se na to nekoukej, když ty máš problém. Já s tím problém třeba nemám, s takovým videem. Tak. To jsem chtěl říct. A ty, co mě sledujete, jsem rád. Velice si vás vážím, vašeho sledování a nebojte, pojďme si povídat častějc a častějc. Lidi, opatrujte se, mějte se krásně a držte jim palce. Ať je mi trochu líp. Ahoj, Luky.